Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na dva stroje, dva osmičkový zásobníky, oba to jsou o, osmičkový heavy nový zásobníky, Jeden z nich se dá získat teďka v shopu, druhý z nich se dá získat normálně v těch tří a uh, podíváme se na s každým z těchto jedních uh, tanků na jednu povedenou bitvu, to znamená na dva replay. Uh, dva replay uvidíte tady v tomto videu. Uh, bude se teda jednat o osmičkový Joha, um, osmičku v liny, teda na desítkový Joha a o Somu. Uh, což je aktuálně nejnovější uh, prémiový tank, který se dá samozřejmě uh, gamblit v bedničkách, uh, na kterou jste už mohli vidět uh, můj stream, respektive záznam streamu, kde jsem o tom tanku řekl znat úplně všechno. Uh, s tím tankem teďka hraju poslední dobou s tou sumou na streamech, snažím se ho stovkovat a teda můj názor na něj se v podstatě nezměnil. Furt si myslím, že ten tank uh, není zas tak dobrý. Uh, spíš si myslím, že je špatný, nebo takhle, uh, to dělo toho tanku je extrémně špatný. Uh, myslím si, že třeba ten osmičkový joh, uh, kterýho jsem, <laughs> když, te, když ty johové vyšly, tak uh, osmičkovýho johova jsem disoval, říkal jsem, že ten tank je úplně to. Uh, je pravda, že jsem to říkal v době, kdy jsem měl s johem čtyři bitvy, uh, Teďka ten tank taky stovkuju a je to třeba fakt jako lepší counterpart osmičkovýho heavy zásobníku než ta soma. Uh, to říkám na rovinu. Mm, mám s tím zatím takový jakože trochu říct, nic mu státy. Uh, ten tank má opravdu extrémně dobrý dílo. Uh, ty díla si pak nějak porovnáme v bitvách. Uh, a jste schopni jako fakt hodně, hodně rychle nastřílet, uh, nastřílet ty damáže. Uh, jenom protože by vás třeba mohlo zajímat vybavení, uh, jaký na těch tankách mám, tak tady je vybavení na Sumu, tady na Joha, klidně si to pozastavte, screenshotněte a my jdeme na ty uh, dva replaye. Podíváme se nejdřív na toho Joha. Uh, bude to bitva na heladě, bude to samozřejmě bitva ze streamu, myslím, předevčírem někdy CCA a, a O, takže rozhodně doporučuji chodit na streamy, pokud chcete uh, výdat tyhle ty videjkový v live. Je to devítkový matchmaking, ale jenom dvě devítky na každé straně, to tomuhle tanku vůbec nevadí. Uh, porovnáme ty děla, jenom tak ve zkratce. Joch a Somua. Joch uh, má 3x300, to znamená 900. Somua má 3x310, takže na barst má Somua o 30 damage. Víc, což je naprosto, naprosto zanedbatelný. Co je zásadní. Joch má Kratší interklip o 0,3, máte 2,7 interklip, což je mimochodem úplně skvělý, vy jste prostě schopný unloadnout zásobník místo prostě 6 sekund za 5,5 nebo respektive 5,4 a ono se to může zdát jako prostě jo, 0,3 sekundy sem, 0,3 sekundy tam, ale ono to dělá opravdu hrozně moc. Zásobník, který má Interclip 3 a 2,7, to jsou prostě dva úplně, úplně, úplně jiný zásobníky. Uh, takže máte rychlejší Interclip než Somua, uh, jste reálně velmi, po, vel, velmi podobně pohyblivý, troufám si říct, že máte hodně podobně troll armor, nebo velmi podobně troll armor a ještě ke všemu uh, joch nabíjí celý to dělo a 21 sekund, což je o dvě vteřiny kratší dobu než Somua. Uh, to znamená, že to, ta, v podstatě uh, tím, co jsem teďka řekl, uh, jsem v podstatě totálně jako uh, potvrdil, že dělo té Somu jako takový je fakt špatný. Uh, já si nejsem jistý, jak na tom byla Somua na testu, uh, jestli je třeba tady někdo, kdo má nějakou informaci o Uh, nebo kdo si pamatuje, jaký třeba statistiky měla Somua na testu, můžete mi to napsat, jinak tady je s overpíkla, díky tomu treku jsem si stihl, uh, díky tomu interklipu jsem si ho stihl udržet na pásu, on nestihl opravit, takže tady ten interklip opět byl krásně uh, vidět, ale abych se vrátil k myšlence, dejte mi Ty jestli VG něco nedělalo s dělem té Somui uh, na testu, protože já, když ten tak byl na testu, tak si nepamatuju, že by na něj jako lidi nadávali že má fakt špatné dělo a na somu neslyším nic jiného. Bavil jsem se s z klanu na Discordu různě tak s lidmi co mají sumu a není to opravdu jenom můj názor tady to, takže asi na tom něco bude. No, mezi tím, co já jsem tady porovnával dílo tohohle toho a sumuji a disoval jsem dílo sumuji, tak a mezi tím jsem tady už nafarmil 3000 damage, uh, vidíte, že ten damage s tím tankem fakt skáče hrozně rychle každejch uh, cca 25-26 sekund jste schopný dát 900 damage uh, já jsem tady měl ještě trošku štěstí na, na roll předtím na killshot toho tygra uh, teďka tady ještě uh, jsem měl další štěstí na killshot na uh, vykřičníček na high damage uh, do té s 8 takže teďka už mám 4000 damage 2 kily, no a pořád tady ještě nějaký HP. jsou, je tady 5 která má liťo uh, která teďka na mě uh, pojede a bude mě brolovat. Uh, bounce mě a já, jelikož jsem se držel HP, a jsem full HP, což je, což je super, tak já ho teďka můžu tady kontestit, uh, dávám mu ránu, dávám mu track, opět krásný vysoký roll. Jako je pravda, že tady tuhle tu bytu jsem měl štěstí na ty high roly, o tom žádná. A P4 vystřelila a já jsem si tady omylem, to si pamatuju, na streamu a tohleto, tato chyba mě bude stát docela jako dost damage, já jsem si omylem uh, prostě Dal přebít zásobník. Chtěl jsem si přebít zítra na AP, klik jsem se dal, jsem si přebít zásobník. Což byla škoda, protože jsem tady <laughs> přišel o ránu na tu 13.90 a přišel jsem prostě o ty dvě rány, které jsem měl v klipu, který jsem teďka mohl proměnit. Uh, tady jsem teďka mohl střílet tu třináctku. dát jí třeba Hčko doklepnout nebo něco takového, takže to je škoda. Uh, tady jsem se připravil o nějaký damage, ale jelikož ten clipper load není zas tak dlouhý, tak už mám nabito a teďka uh, zabiju tu 5.4, není nic jednoduššího. Dávám dvě rány a dopínám. No a teďka uh, už zbývají jenom ta 13.90 a uh, enemácký osmičkový Joch. Na který si musím dávat trošku pozor, protože kdyby mi ta 13. třeba dala ránu, tak by mě ten Joch pak mohl zabít. To znamená, že kdybych jako si na to nedal pozor, tak by to mohlo dopadnout špatně, ale dopředu spojnu, špatně, to nedopadne. Uh, můj damage counter aktuálně stojí na docela pěkný hodnotě, 5100 damage, 3 710 damage na takže i nějaká ta armor efektivita tam byla. A to je osmičkový Jozin. Je to opravdu zajímavý tank. Na to, jak jsem ten tank neměl rád na začátku, tak jsem fakt velmi rychle přehodnotil názor a a můžu říct, že pokud uh, XP-te linii na Joha a třeba přemýšlíte, že byste nějaký tanky z toho skipli, uh, rozhodně vám doporučuju si odjet osmičku. Uh, rozhodně víc než devítku, jakože osmička je tier to tier mnohem lepší než devítka. Uh, ale pak desítka je zase jako golden. Takže tak, uh, toliko k tomuto. Bylo to MK byl to high caliber, 1520 base v 5k damage, já si myslím, že je docela pěkná hra, 18-17-17 efektivita, což taky není vůbec špatný. A tohle to by byl teda uh, trojkovej, respektive osmičkovej Jožin. Druhá bitva bude se Somou na pevnosti bez naději, taky pár dní zpátky ze streamu, kdy jsme tenhle ten tank stovkovali, respektive já jsem ho stovkoval a tohle to bude nepletuli se moje damageově nejlepší bitva s tou Somou. Nechci teda kecat, ale myslím si, že jo. O, to už samo o sobě svědčí o tom, že za 55 bitev nebejt s osmičkou schopný jako nastřílet přes 5000 damage. To se mně myslím fakt nepovedlo s tou psomou a jestli jo, tak uh, ne, podle mě ne, protože kdybych nastřílel 5k damage, tak vám ukazuju, tak vám ukazuju ten replay. No to je jedno, uh, takže prostě stejně jsem teďka ztratil nit. Uh, trošku k tomu, k tomu gameplay tady. Uh, klasicky jsem využil uh, balkónek, povedlo se mi dát všechny tři rány, což je u tohohle tanku dost jako neobvyklý proměnit všechny tři rány z toho zásobníku, uh, protože tenhle ten stroj má hrozně špatný gun handling, uh, to dílo se rozměřuje, po výstřelu se hrozně rozměřuje, uh, je to nepřesný, a ještě ke všemu máte prostě dlouhý ten reload toho zásobníku jako takový. Vidíte tady rána, která nebyla úplně zas tak špatně domířená, musel jsem to flickshotnout, protože ta padestovka mi ukázala bok na poslední chvíli. Bohužel uh, jsem tu ránu neproměnil, ale on to je opravdu velký problém. Pokud máte zásobník, který není schopný uh, ty rány spolehlivě dávat, tak je vám ten zásobník k ničemu, protože se vám může stát, že prostě nabíjíte 23 vteřin, dalších 6 vteřin vysypáváte zásobník, to znamená, v podstatě zabijete půl minuty na třeba 300 damage, pokud z toho zásobníku promíníte jí jenom jedno ránu. A nejhorší na tomhle tom tanku je, že fakt kolikrát to není ani vaše vina a fakt hodněkrát vás to potopí stylem, že prostě kvůli tomu umřete, nebo, nebo kvůli tomu neprobijete nějakou ránu a kvůli tomu umřete, nebo prostě se stane něco takového. A to mě osobně hodně znepříjemně hraní s tímhletím tankem a rozhodně, by, rozhodně nemůžu říct, že by byla Somua Uh, nějakým způsobem jakkoliv jako moje oblíbená osmičková hevina. Přes, ačkoliv to je zásobník, jak asi víte, tak já jsem milovník zásobníků, v podstatě zásobníkové tanky jsou mé nejoblíbenější klasa tanků ever. To znamená, že v podstatě pro mě všechno, co má zásobník je skvělý. Jsou tady výjimky, kde tadyhle dle uh, tohleto keredo neplatí a na tu výjimku se právě koukáme. Uh, každopádně už mám tady 3200 damage, 3 uh, Ta bitva je tak nějak jako zatím vyrovnaná. Uh, s tím letním tankem se rozhodně musíte snažit hrát na close, uh, na co je dobrá ta pevnost právě, protože zase tady přestřelujete s enemákama prostě na řekněme 150, maximálně 200 metrů, uh, spíš teda mnohem míň. Uh, pokud hrajete třeba s ukempenou kolej, s tím letím tankem, tak to dokáže být hrozný problém, kdy. Uh, se v Kemper postu prostě spodne TDčko a vy jste dvakrát, nebo prostě jednou mysnout úplně a jednou bouncnout, protože to zaletí prostě na nějaký armor nebo na něco takového, takže to rozhodně není, není nic příjemného. No teďka, teďka na mě najela ta padestovka a já jsem si říkal, no tak to není úplně dobrý, jinak uh, v podstatě tenhle ten stroj vychází z padestovky vizuálně. Když se na to podíváte, tak ty tanky jsou si velmi, velmi podobný, jenom tak jako pro, pro, Zajímavost. No každopádně, já jsem měl za to, že má nabito, a teďka jsem čekal, no tak na mě najede, já jsem mrtvej. On to neudělal a tím mi dal čas nabít. Já nevím, jestli on sám nabíjel, nebo co se tady stalo, každopádně já jsem teďka doufal, že mě jednou bounce ne, což se nestalo, ale uh, jsme si ránu. Já teoreticky se od něj ještě můžu nechat trefit, protože mi dal hodně velký low roll, střílel golda. Uh, Každopádně já jsem to zahrál tak, že já jsem to teďka fallback 0, on bounce 0, takže teďka jsem si získal 3 vteřiny a uh, v podstatě to bylo úplně jedno, protože ta 29 zabila a já jsem tady doklepl tu, uh, tu konstruktu. Uh, takže 4 kg, 4858 damage, 1000 uh, nabouncováno, byla to fakt myslím moje nejlepší bitva s tímhletím tankem, nebylo to Mko, což mě trošku překvapilo, protože já mám strach, že soma bude uh, jeden z těch mála tanků, který se mi Ace Note do stabitev, uh, s tím, že po 100 bitvách, jako, jako většinu tanků, který stovku, tak u, pak už nehraju, protože Prostě já mám až moc tanků, uh, takže budu doufat, že se teda povede se mnou ještě nějaká lepší bitva. Každopádně 4000 skoro 900 damage, první třída, uh, válečník high To docela pěkný zárobek, nevydělává to vůbec špatně ten tank, uh, protože máte docela slušnou peně na AP, to znamená nemusíte moc goldit a pokud uh, máte opravdu... Tady bylo třeba... V téhle bitvě bylo vidět, že ta samo jako fungovala, to dělo když, když funguje, tak jste taky skvělý damage dealer, taky tam ten damage sypete 900-950 damage na zásobník a ono, když je ta bitva trošku delší a ty spojenci vám nevychcípají zároveň vy nějak tu bitvu taháte tak nějak průběžně, tak ten vysoký damage se s tím tankem dá docela pěkně nastřílet, ale je to docela bolest ho hrát, tak jako in general, takže to, by, to je tak jako nějak uh, moje, můj pohled na somu. 17, 16, 16, efektivita, OK, uh, zárobek docela pěkný, takže taky docela OK. Uh, Tohle to by byly teda mm, dva replay s osmičkovejma zásobníkovýma hevinama. Mm, já doufám, že to pro vás bylo aspoň trošičku zajímavý videjko. Uh, sešli se mi tady ty dva replay a tím, že to jsou oba zásobníky, oba osmičky a jsou si svým způsobem docela podobný. Třeba playstylem, tak o, to docela takhle pěkně zapadá, takže tady máte o, videjko. O, jenom vám ještě dopředu řeknu, týznu vás zítra, to znamená ve středu 28.7., tak o, začíná úplně nová videosérie. Takže stay tuned zítra u mě na YouTube. Pravděpodobně někdy v odpoledních hodinách videjko, který ončne novou videosérii. Tak jo, to je všechno. Uh, doufám, že se vám tady to videjko líbilo, pokud jo, rozhodně smash dat uh, like button. Víte co, nic vás to nestojí, mně to pomůže, algoritmu to pomůže, takže když tam ten lajčík hodíte, tak opravdu budu moc rád. Uh, nezapomeňte čeknout popis videa pro všechny potřebné odkazy, najdete tam odkaz na můj Xero Instagram, kam doporučuji a follow, uh, odkaz na náš komunitní Discord, kam se doporučuji připojit. A pak samozřejmě odkazy na godlike, godlike.gg, lomeno xeroga pro 5% slevu, anebo CZ pro a příslušenství pro mobilní hráče, tak. Dobrý, tak všechno, vidíme se u dalšího videa, u, zítřejšího, uh, u zítřejší nové série a u nějakého dalšího streamu. Mějte se a zatím ahoj.